kdyby neupoutali naši pozornost. Kam pak, děvčata, kam pak? Poté se mi vás svezeme, my máme místa habaděj. Dělá, jako by nevěděl, že to bylo domluvený. Nejsou to stopařky, jsou to zpěvačky. Hana Buštíková, Dana Vlková, říkají si Kamélie. A teď jim bude jistě trapně nahrávat, aby se dověděl název jejich písničky. Schválně, děvčata. Jestli pak uhádnete, jako kdo by chtěl prožít alespoň týden. Správně, jako Robinson. Malé upřesnění. Robinson nechtěl cestovat stále, všechna moře znát a už vůbec neměl důvod večer i z rána vesele se smát. Ten měl jiné starosti. Byl to trosečník na ostrově.